BH jsem začínal ve 14 letech jako brankář pod panem Nechvátelem. V té době to byly nejkvalitnější brankářské tréninky, které šly sehnat. Poté, když jsem skončil s hokejem, mi pan Nechvátel pomohl k zisku trenérské licence a nabídl mi, že můžu trénovat brankáře na jeho kempech. Po jeho smrti, kdy akademii převzal Patrik Nechvátel s Michalem Nechvátelem, jsem se stal součástí trenérského týmu. Patrik Nechvátel mi také velmi pomohl při řešení mého trenérského angažmá u VHK Robe Vsetín. Na BHA se mi nejvíc líbí individuální přístup a přístup k tréninkům, protože jenom s tvrdou dřinou dosáhnete úspěchu. Úprimne od srdca môžem povedať, tým BHA mi zmenilo život. Dalo mi smer v podobe trénovania detí. Ako plynie čas, každý človek má ambície a chce sa posúvať ďalej. Aktuálne pôsobím ako tréner brankárov pri mužskom hokeji a tam chcem pokračovať a ďalej a svoje skúsenosti predávať deťom v tým BHA. Rozhodli jsme se do Česka přinést něco nového, něco, co tady ještě nebylo. A to pro nás znamená, že každá naše akce je limitovaná na určitý počet brankářů. 12 brankářů jednodenní a víkendové kempy, 24 brankářů hlavní kempy. To je počet, u kterého můžeme garantovat maximální rozvoj jak po hokejové stránce, tak po lidské stránce, což je filozofií tým BHA.